Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. První zpráva bude z domova, respektive mohla by se jmenovat novinky z Pražského hradu. A ta první zpráva, tedy novinka z Pražského hradu je, že šéf lesní zprávy Lány, pan Balák, dostal tři roky odnětí svobody. To potvrdil soud, v tomto případě odvolací soud potvrdil, že pan Balák, což je Šéf lesní zprávy Lány dostal tři roky odnětí svobody, k tomu 1,8 milionů korun jako pokutu a čtyřletý trest zákazu činnosti ve veřejné zprávě, což ho asi trápí ze všeho nejméně. Ten tříletý trest odnětí svobody ho, předpokládám, trápí daleko více. Koho by taky netrápil? Aby bylo jasno. A lesní zpráva Lány spadá přímo pod kancelář prezidenta republiky, která má celou řadu odborů různých a oddělení. A zahraniční odbor, a vojenská kancelář prezidenta republiky, a, a protokolární odbor, a tak dále. A také odbor zprávy majetku. A do toho odboru zprávy majetku spadá lesní zpráva Lány. Tam mělo docházet k milionovým machinacím při nějakých zakázkách na těžbu kamene a. A spevňování hrází rybníka v Lánech a tam mělo docházet tedy k nějakému ovlivňování veřejného výběrového řízení a manipulaci ze státními prostředky. Pan Balák půjde do vězení, v tuto chvíli má pravomocný rozsudek. Prezident republiky ani jeho přímý nadřízený pana Baláka Kancelář prezidenta republiky, respektive vedoucí té kanceláře prezidenta republiky Vratislav Minář, se k tomu zatím nevyjádřili. Pokud by měli splnit svůj slib, že až bude pravomocně odsouzen, bude odvolán ze své funkce, tak by se tak mělo stát v nejbližší době. Tady ta ilustrační fotografie je tří mužů, kteří rozhodují na hradě že Zeman je prezidentem republiky a je ze své funkce neodpovědný. Nelze stíhat prezidenta republiky, to nelze. Ti ostatní dva, Vratislav Minář a Martin Nejedlí, by si to teda nepochybně zasloužili spíše prošetřit, co na tom hradě dělali, či případně nedělali. Tak a další zpráva z Pražského hradu. Kancelář prezidenta republiky, tedy zde zmiňovaný Vratislav Minář, vypsala výběrové řízení na, na ošetřovatelské služby. Ošetřovatelské služby. Je zřetelné, že jde o ošetřování prezidenta republiky. V podmínkách toho výběrového řízení je tedy podmínka, že ten člověk, který, který by to měl dělat, by měl mít tedy vzdělání k tomu, aby poskytoval domácí ošetřovatelské služby. Stávající firma, která to provozuje, Senior Home, ústy svého spolumajitele Borise Šťastného oznámila, že zatím to výběrové řízení neviděli, že neví, jestli se do něj přihlásí, že to ještě zváží, až se tedy s výběrovým řízením seznámí. No tak uvidíme, jestli je to jenom taková hra, že už je to domluveno a to výběrové řízení bylo vypsáno jenom proto, aby bylo zákonu učiněno na do, za dost, anebo ošetřování prezidenta republiky se od 1. května změní. Od té doby má totiž být nový ošetřovatel, domácí ošetřovatel prezidenta republiky. V tom v výběrovém řízení napsáno, že místem výkonu té práce je zámek Lány a nebo Pražský Hrad. Tak to je vše, co o tom vím. A teď zůstaneme ještě doma v domácí politice. Stanislav Polčák to je, respektive byl místopředseda starostu. Stanislav Polčák si zavařil. Vypadalo to, že jeho kariéra je na vzestupu, on se stal místopředsedou starostu a nezávislých a také europoslancem akorát přehnal trochu hamižnost, dá se říci. On nabídl obcím v katastru nebo v okolí Vrbětic, kde byl ten výbuch muničního skladu před lety, zastupování. On je současně advokátem. A to zastupování mělo být za úplatu, což určité procento z peněz, které vymůže pro ty obce jako náhradu škody. To dohromady mělo hodit 7,5 milionů. Když na to upozornili novináři, Stanislav Polčák poměrně rychle se svého nároku vzdál a říkal, ne, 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 tak už to účtovat nebudu, to je v pořádku, ale přeci jen. Včera byl donucen de facto mediálním a veřejným tlakem k tomu, že opustil funkci místo předsedu starostů a nezávislých. Tu, ty peníze tedy dále nevy, nevymáhá, ale uh, jsou tady otázky, jak to s těmi starosty je, protože tenhle ten skandál je už několikátý. Za pár měsíců je to několikátý. Jen si připomeňme ty největší. Věslav Michalík měl být ministrem průmyslu a obchodu. Byl to kandidát, dlouhodobý kandidát na místo ministra průmyslu a obchodu. Když se skutečně stalo to, že starostové a nezávislí měli obsadit ministerstvo průmyslu a obchodu, tak na něj začaly vyplávávat věci. Min, mi, z minulosti. Podnikatelská minulost Vyslava Michalíka byla barvitá, ale to je v pořádku. Nicméně zavařil si tím, že otevřeně lhal. Lhal o tom, že neví, kdo vlastní kyperskou firmu, která tady vlastní solární elektrárny. A to byl jako konflikt zájmu, protože kdyby byl ministrem průmyslu a obchodu, no tak by mohl ovlivňovat zacházení s různými solárními elektrárnami a podobně, protože energetika spadá do jeho re, rezortu ministerstva průmyslu a obchodu. V chodu. A on říkal, že neví, kdo to vlastní. No. Ona se pak ukázalo, že to vlastní jeho manželka, což bylo teda silně nedůvěryhodné. A to byl pravý důvod pádu Věslava Michalíka ústupu tedy z těch ambic, s ambicí stát se ministrem. Pak přišla kauza Jan Farský, Jan Farský získal stipendium na Oregonské univerzitě, taktéž místo předseda starostů a taktéž vysoký činitel starostů, stejně jako Stanislav Polčák. On byl ještě předsedou poslaneckého klubu. Na, na tom, že získal stipendium na Americké univerzitě by nebylo nic špatného, až na to, že on to neřekl při volbách, kdy kandidoval v libereckém kraji e, voličům a v té době už to věděl, a, a poté říkal, že zůstane poslancem a jenom to bude dělat nějak na dálku a online a podobně. Vypadalo to zvláštně. Lidsky byl jeho přístup pochopitelný, protože e, to osmiměsíční angažmá v Americe už měl domluvené, měl tam pro děti domluvenou školu, byli přip, mě, měli vybraný byt, který si pronajmou a budou tam bydlet. A tohle všechno najednou zrušit v případě jako poměrně nečekaného vládního angažma a a nezávislých bylo komplikované. Jan Farský po nějakém otálení skutečně na post poslance nakonec rezignoval. No a o pár týdnů později přišel další skandál s dalším místo předsedou starostu a nezávislých Stanislavem Polčákem. Dnes v rozhovoru Vítra Kušan, šéf Starostu a nezávisí. Předseda říkal, že starostové potřebují změny a, a, a naznačoval jako novou krev a podobně. No, pane předsedo, určitě ano, protože pokud byste takhle pokračovali, tak v příštích volbách budete tak trochu uh, nedůvěryhodní, respektive... Uh, Budete politickou stranou, která, které se nedá tak úplně věřit, protože její vrcholní činitele neustále mění názory. Já bych vám to teda vřele doporučoval, aby vás v příštích volbách nepotkala nějaká katastrofa. A teď zpráva, která je ve všech médiích světa, dá se říci dnes. Včera pozdě večer přišla zpráva tiskových agentur, že zemřela Madlen Albrightová. Původem Češka, respektive původem v Česku, občanstvím američanka odešla ve věku 84 let. Ona byla ministriní zahraničních věcí Spojených států v době, kdy byl prezidentem Spojených států byl Clinton. To, že zemřela ve 84 letech bývalá ministrině zahraničních věcí, by samozřejmě za zmínku stálo, ale... No, to ale u České republiky je ale úplně jiné, ale ona měla srdce s, námi. Ona nás měla v srdci. Když byla nejmocnější ženou světa a tehdy v 90. letech, kdy byla ministriní, Spojené státy byly jasným hegemonem světové politiky. Sovětský svaz se rozpadl a Rusko v Jelcinově éře mělo starosti samo ze se sebou. Nebylo v pozici velmocenské, to ne. A Madlen Albrightová nás měla v srdci měla vynikající osobní vztah s Václavem Havlem. Velmi si ho vážila a Václav Havel zase jí. To byla doba, kdy česká politika byla velmi blízko rozhodování světových mocností, kdy americký prezident Bill Clinton navštívil Prahu a mnohokrát se s Václavem Havlem soukromně setkal, byli spolu na večeři, <laughs> hrál mu na saxofon. Jejich osobní vztahy byly vynikající. Václava Havla se americká administrativa ptala na názory na rozšiřování NATO a podobně. A Madeleine Albrightová byla ministriní zahraničních věcí Spojených států v době, kdy jsme požádali o vstup do NATO, což byl v roce 1997. A bez jejího vlivu bychom pravděpodobně v NATO v roce 1999 nebyli. A otázka je, jestli bychom vůbec někdy byli v NATO. A jak by naše bezpečnostní situace vypadala dnes v době zuřící války na Ukrajině, pokud bychom nebyli v NATO a pokud bychom neměli Madlen Albrightovou. Víte, je pravda, že tak blízko světovému dění, takovou váhu v mezinárodní politice, jako bylo v době Madlen Albrightové, respektive jakou mělo Česko v tehdejší době, už pravděpodobně nikdy mít nebudeme. A Madlen Albrightová včera odešla. Ona nás měla v srdci a já si myslím, že my budeme mít Madlen Albrightovou. V srdci také, že. A teď jedna zpráva, která mě zarazila. Jedním z mých vzorů a lidí, který jsem neskonale obdivoval na filmovém plátně, myslím, byl francouzský herec Alain Delon. Byl to mimořádně charismatický, elegantní muž a upřímně, kdo z nás by nechtěl vystupovat, vypadat a mít takový šarm, jako měl Alain Delon ve svých nejlepších filmech. Dnes už je to starý pán. Je muž 680 roku jeho životní přítel Jean-Paul Belmondo zemřel. Jeho trápí spousta zdravotních neduhů. On dlouhodobě žije ve Švýcarsku a nechal se slyšet, že nechce být nemohoucím starcem a že uvažuje o tom, že až bude nemohoucím starcem, že bude chtít svůj život ukončit eutanází, tak já budu doufat, že tohle rozhodnutí Alain Delon nebude muset učinit a že to zdraví se mu zlepší. A bude mu sloužit. Mě, mě ta zpráva zasáhla, byl to jeden z mých vzorů nebo mužů, které jsem obdivoval. A další zpráva. Dnes se v Bruselu konal vrcholný summit členských zemí NATO, Severoatlantické aliance. Samozřejmě za nejpřísnějších bezpečnostních opatření zúčastnil se ho i americký prezident Joe Biden, byl tam samozřejmě i český premiér Petr Fiala. Tak. O čem jednali? No samozřejmě o konfliktu na Ukrajině. Na to rozhodlo a na tom se ty členské státy shodly, že do toho konfliktu nebudou zasahovat vojensky. To se ovšem očekávalo. Rozhodli se také podporovat nadále zbraňovými dodávkami nebo dodávkami zbraní Ukrajinu, což se také očekávalo. Je logické, že těžko můžeme vědět přesně, Jaké zbraně budou dodávány, kdy a jak. No, tak pokud bychom takovou informaci měli, no, tak by rusové měli také a mohl, mohli by se bránit. Ten očekávaný nebo diskurs nebo očekávaná debata o polském návrhu, což byl návrh na, na zřízení mírových misí NATO, které by ty voj, vojska NATO pod pláštíkem nebo ochranou mírového sboru nebo mírové misi vstoupili na území Ukrajiny, projednáván vůbec nebyl. Poláci jsou tvrdí, jsou jednoznačně na straně Ukrajiny a s tímto poměrně kontroverzním návrhem přišel jejich vicepremiér Jaroslav Kačinsky, že by na to dalo dohromady mírové, mírovou misi, která by jela nebo byla vyslána na Ukrajinu. Takhle. Odborníci upozorňovali, že jako součástí statutu NATO není dělat mírové mise, že to skutečně může dělat OSN, že na to je obraná aliance svých členských států. A, a z tohoto důvodu ten návrh ani projednáván nebyl. Tak nás může těšit, že na vrcholném setkání NATO to uh, hovořil Petr Fiala o své misi nebo o své cestě a výsledcích jednání s Volodymyrem Zelenským. Volodymyr Zelenský vystoupil online na tom jednání NATO, Žádal znova o podporu, o podporu zbraňovou a vojenskou Volodymyr Zelenský. Tedy tady je na fotografii na té památné cestě do Kijeva. To je Jaroslav Kačinsky zleva, Petr Fiala, slovinský premiér, polský premiér a představitelé ukrajinské armády a, a ukrajinský prezident. A Petr Fialan v Bruselu informoval o výsledcích těch jednání, to jsem říkal. Volodymyr Zelenský dále pokračoval ve své takové online spanilé jízdě. Včera hovořil v japonském parlamentu online, dnes hovořil ve švédském parlamentu. A znova žádal o vojenskou podporu, tentokrát Švédsko. Švédsko je neutrální země, nicméně pozuby ozbrojená země. Tak to, tak to. Mimochodem, ta neutralita Ukrajiny je pořád na stole. To je oficiální téma, které vznesly Rusové, aby Ukrajina byla neutrální. Jak je vidět na příkladu Švédska, tak i neutrální země můžou být pozuby ozbrojené. Tak. A co se týká situace na Ukrajině, no, ruská armáda... Nepostupuje. Nicméně nelze být příliš velký optimism, optimista. Já nejsem vojenský strateg a všechny komentáře vojenských analytiků a tak je potřeba pečlivě číst a zkoumat. V tuto chvíli je to tak, že ruská armáda se opevňuje nebo zakopává v pozicích okolo Kijeva. O tom, že by Kijev napadli nebo pokusili se obsadit, o tom se začíná pochybovat. Nadále postupuje. V podstatě terorem v oblasti okolo Mariupolu, a ten cíl je naprosto zřetelný: spojit Krym, ten už okupován je, z oblastí Do Donbasu, tedy Doněcka a Luhaňska. A v cestě stojí uh, strategické město Mariupol, které, pokud by bylo dobyto Rusy, tak by uzavřelo přístup Ukrajinců k Azovskému moři. Taková je situace. Množí se. Um, Zprávy o tom, že ruské vedení, respektive Vladimír Putin, není s tou situací spokojen, byť navenek říká, že všechno jde přesně podle plánu, tak se množí spekulace, že je to přesně naopak, že očekával podle zpráv svých tajných služeb a ministerstva obrany, že půjde o rychlou vojenskou akci, on to nazývá mírovou speciální operací, přitom je to útok na Ukrajinu. Uh, ukrajinské obyvatelstvo de facto ruské vo, vojáky přivítá, protože je nespokojeno se stávajícím režimem, který Putin označuje za nacistický. Tohle všechno se nestalo. Ukrajinská armáda je poměrně silná, uh, urputně a udatně a statečně se brání a rusové jsou pravděpodobně překvapení. Uh, spekulovalo se o tom, že ministr obrany Sergej Šojgu jaksi zmizel a je zmizelý. Spekulovalo se o tom, že je zatčen, že je zavražděn a podobně. Pak se spekulovalo o tom, že má vážné zdravotní problémy. Dnes světové agentury uveřejňovaly fotografie Vladimíra Putina, který měl nějakou online konferenci před sebou velkou televizní obrazovku a v jednom z těch políček, těch účastníků té schůzy byl tedy Sergej Šojgu. Zdá se, že Sergej Šojgu tedy není zmizelej, ale existuje a nadále velí armádě. Spekuluje se také o budoucnosti nebo přítomnosti šéfa tajných služeb, který mu údajně Vladimír Putin zazlívá špatné informace o náladách ukrajinského obyvatelstva. Spekuluje se také o osudu náčelníka generálního štábu Gerasimova, ale to jsou všechno nepotvrzené věci. Osud těchto mužů je ve hvězdách. Oficiálně platí to, že Kreml je v tuto chvíli spokojen z jejich prací, nic se neděje a žádné znepokojící informace neexistují. Tak a teď další zpráva z oblasti ekonomické, ale souvisí samozřejmě se situací na Ukrajině. Včera ruský prezident oznámil rozhodnutí, že od nepřátelských států Rusko nebude brát platby v eurech nebo v dolarech. To tak bylo. Cena ropy se kotuje na světových trzích v dolarech, to znamená, vývozci ropy v 99,9% získávali platby za dodávky ropy v dolarech. To skončilo. Vladimír Putin oznámil, že budou přijímat pouze platby v rublech. Tohle a to se týká i plynu. Tohle to na první pohled nelogické rozhodnutí svoji logiku má. Bude se týkat pouze nepřátelských zemí, což de facto je Evropská unie a Spojené státy. Spojené státy, těm je to jedno, protože ti už dávno zakázali dovoz ropy a plynu z Ruska. To znamená, Spojených států se to netýká. Týká se to takzka výhradně Evropské unie. A v čem je problém? Problém je v tom, že ruský rubl de facto není teď konvertibilní. Ruský rubl je nestabilní měna, která se potýká s velmi výraznými zahraničními sankcemi. Respektive Rusko se potýká s, výra s výraznými zahraničními sankcemi a ruský rubl padá. V tuto chvíli inflace v Rusku je 14,5 což se na první pohled nemusí zdát tak uh, zásadní. Mimochodem, je to v, v podstatě podobná inflace, jako máme, jako máme v České republice. Nicméně, to rozhodnutí, aby inkasa za ropu a plyn byly v rublech, má de facto za, za cíl udržet stabilní kurz rublu a skrotit domácí inflaci, to znamená doutnající nespokojenost obyvatelstva se znehodnocením úspor má zastavit. Protože pokud bude Rusko přijímat platby pouze v rublech, no tak ty, kteří tu ropu a plyn dováží, což je Evropská unie, budou muset nakupovat ruské rubly. Sami budou mít zájem na tom, aby ten kurz rublu byl stabilní pochopitelně, aby nehrozili výrazné kurzové výkyvy, což by mohlo, mohlo seca kramensky nákup ropy a plynu z Ruska prodražit. Jinými slovy říká Vladimír Putin, milá Evropská unie, byste na nás uvalili sankce, nám hrozí ožebračení obyvatel tím, že znehodnotíme jeho úspory a hrozí nám masivní inflace. Pokud se tak stane, pokud to dopustíte, tak si za to ponesete svůj díl odpovědnosti velmi drahými dodávkami e, ropy a plynu. Tak, takhle to je. Italové včera oznámili, že nic takového dělat nebudou že to nezajímá, že v žádném případě ruský plyn a ruskou ropu nebudou platit v rublech. Ovšem, it Italové, Itálie není tak závislá na dodávkách ruského plynu a ruské ropy. To případ Německa a do konec konců i České republiky přeci jen něco jiného. Na to, jak rozhodne Německo, se čeká. To zatím nebylo oznámeno. Vladimír Putin řekl, že Ruská národní banka má na provedení jeho rozhodnutí 7 dnů. Tuto chvíli je to pro Evropskou unii velmi těžké rozhodování, zejména v Německu, protože pokud přistoupí na Putinův návrh, znamená to, že de facto tak trochu zneplatníme sankce, které jsme sami uvalili, protože přistoupíme na jejich pravidla hry. Pokud nepřistoupí, tak je to velmi jednoduché. Žádný ruský plyn ani ropa sem nepoteče, protože nebude možné ho zaplatit. Takhle jednoduché to je. O tom, že by Vladimir Putin změnil svoje rozhodnutí, když už ho oznámil, o tom lze pochybovat, to je velmi málo pravděpodobné. Takže v příštích dnech tyhle zprávy budou de facto vždycky obsahovat průběžnou zprávu, jak to vypadá s německým rozhodnutím o platbách v rublech. Tak a teď velmi rychle. Krymy zprávy. Ta první zpráva se tak trochu týká Ruska. Víte, když je vydán sankční seznam, tak i české firmy a české úřady jsou povinny se jim řídit. To vyjde ve sbírce zákonů a máme sankce vůči Rusku a ruským firmám. Finančně analytický útvar ministerstva financí, což je takový cifršpion, útvar ministerstva financí, který vidí do každého bankovního účtu v zemi a tak, začal sledovat firmy, které jsou podezřelé z napojení na ty lidi na těch sankčních seznamech. Těch firm je několik desítek a během několika dnů už musela zasahovat policie. Finanční uh, analytický útvar upozorně policii na uh, 17 firm, které pravděpodobně se rychle snažili ukrýt peníze v hodnotách desítek milionů korun. Finančně analytický útvar ty peníze zmrazil na kontech těch firm a upozornil policii, která případné obcházení sankcí vůči Rusku a osobám na sankčních seznamech bude teď šetřit. Tak. Další případ je z Plzně. Ten se netýká Ukrajiny ani mezinárodního zločinu. Týká se... České tradiční zábavy narkomanů a to je výroba pervitinu. Česko je na špičce světových výrobců pervitinu. Těch varen pervitinu je pravděpodobně po České republice desítky, stovky, možná tisíce, nevím, protože každý den nebo každý druhý den vidíme ve zprávách a slyšíme nějaký zásah policie proti vařičům pervitinu. Tenhle ten byl v Plzni a byl pozoruhodný. Policie delší dobu sledovala muže, bylo mu 33 roku, který díloval nebo prodával pervitin. Takhle šlo o několik desítek osob, kterým ten člověk ty drogy prodával. A těch případů, které byly zadokumentovány, byly několik set. Když plzeňská policie na místo přijela, tedy do bytu toho, to, toho chlapíka, tak viděla zařízení na výrobu drog, ale ty drogy tak nějak nemohla najít. A nakonec se zjistilo... Že on měl takovou důmyslnou skrýž v této krabici, kde byl velký jedovatý had, měl tedy uh, krabičku uh, s těmi drogami a peníze, které za ně utržil. Zdálo se mu to jako nejbezpečnější. Uh, Uschování, no tak upřímně, kdo by do téhle krabice strkal ruku? Policisté nakonec tedy za, zavolali specialisty na plazit to zvíře, které samozřejmě za nic nemohli, odvezli do bezpečí a muž je teď obviněn z výroby a distribuce nepovolených chemických látek, tedy drog.